Jak pak ty se jmenuješ? Johanka Opasková. A odkud jsi přijela do Dvora Králové? Z Ronova. V jakém sportu jste to tady dneska soutěžili? Dneska jsme soutěžili v rytmickém tanečním solo. A zkus vysvětlit, prosím tě, jaký jsou pravidla twirlingu, nebo jak se twirling liší od majoretek? Tak v majoretce se musí pochodovat a v twirlingu se nesmí pochodovat. Jaké jsou disciplíny v twirlingu? Tak je rytmické solo, povinné solo, pak jsou tým povinný, tým rytmický, to samé v duích, a dvě hůlky a extrat. Jak dlouho vy se věnujete twirlingu? Já se v podstatě věnuju twirlingu od začátku tady v České republice, což už je téměř 15 let. Takže jste sem vlastně twirling do České republiky přivedla? Já určitě ne, já jsem pouze byla členem organizace, která byla oslovena vlastně ze zahraničí Evropskou asociací twirlingovou a začala k nám jezdit technická ředitelka té organizace, která nás tady začala vlastně vzdělávat a vyučovat twirling. A jako sport, je to mladý sport relativně tady u nás v České republice, je vidět i jakoby celkový vzestup té výkonnosti všech těch závodníků nebo ty třeba trenérské školy, a jak tohle to vidíte? No, my když jsme začínali před těma 15 lety, tak to byla malá skupinka holčiček, tenkrát asi 10letých, kterých si vybrala právě ta technická ředitelka té Evropské asociace, a ty začínaly úplně jednoduchými základy toho sportu. Dneska už jsme někde úplně jinde, takže my když jsme začali jezdit třeba na mistrovství Evropy nebo na mistrovství světa, tak jsme končili vždycky na těch posledních příčkách. Teď už se nám podaří, že máme třeba mistra Evropy nebo druhé, třetí místo, takže jako ten pokrok je znatelný za těch 15 let, ale samozřejmě to trvalo 15 let, než nám ty děti vyrostly v ty šampiony. Máte tady nějaký tajný tipy na budoucího mistra Evropy, mistra světa? Možná, že ten Martin, který se tady dneska objevil, že by mohl být jedním z nich. Jak jsi se dostal k twirlingu jako chlapec? No, nejdřív jsem začal s majoretkama a pak mě to už nějak přestalo bavit, tak jsem začal s twirlingem. Twirling je trošku náročnější než majoretky? Jo. Jak dlouho trénuješ, mi řekni? Asi rok. Teprve rok a už máš takovýhle úspěchy? Jo. A kde se vidíš třeba za 3-4 roky? Co myslíš, že v čem budeš závodit dál? No, chtěl bych do kategorie A, abych mohl postoupit na mistrovství Evropy. Vidím tady za vámi na ceduli Národní twirlingový pohár. Kolik kol ten twirlingový pohár má za rok? Národní twirlingový pohár má jedno kolo. Je to víkendová soutěž, ale je to nejvyšší národní soutěž pro výkonnostní třídu B a C. Možná bych mohla doplnit, že výkonnostní třída B je vyšší než třída C. A pak máme ještě výkonnostní třídu A, a to je mistrovská třída, a to už je pro lidi, co soutěží na mistrovství České republiky. A my jsme se tady potkali v loňském roce a to mistrovství republiky bylo právě tady ve Dvoře Králové, je to tak? Ano. My jsme se tu setkali na mistrovství republiky, ale v disciplínách WBTF. My ještě rozlišujeme dvoje druhy disciplín v twirlingu a toto bylo mistrovství WBTF a nyní se nacházíme v disciplínách NBTA. Mohla byste nám vysvětlit zkratky, které jste použila ve svém povídání? Takže použila jsem zkratku NBTA, což je zkratka Mezinárodní asociace National Baton Twirling Association. A potom zkratku WBTF, to je také Mezinárodní twirlingová asociace, World Baton Twirling Federation. A tyto dvě mezinárodní asociace se momentálně spojily v jednu a tvoří největší twirlingovou asociaci na světě. Na závěr bych chtěla poděkovat všem partnerům naší soutěže, kteří nám tady vyšli vstříc. V první řadě je to základní škola Strž, která nám poskytla perfektní prostory na naši soutěž, a v neposlední řadě je to město Dvůr Králové, které nás podpořilo jak pan starosta, tak i vlastně město příspěvkem, a potom jsme ještě obdrželi vlastně dary ve formě sladkostí od čokoládovny Karla. Tak také děkujeme. Základní umělecké školy Louny. Tak my se budeme ještě fotit.